to Yeah. Yes, we would like to welcome you for the Capella. Jo, krásné dobré ráno, krásné dobré odpoledne tady na Zámostí. Teď tady máme petardu. Celý večer na tyhle stage včera se o nás staral tenhle ten týpek a dneska v sobotu takhle krásně na poledníčko je tady, aby si to taky trochu užil takhle na začátek. Jsou tady se svou kapelou Wylars, takže dámy a pánové, klidně přistupte opět sem k nám blíž a pojďte si užít první koncert sobotního dne na Zámostí. Během celého dnešního dne nás toho čeká opravdu mnoho, spousta doprovodného programu, spousta hudební produkce přímo tady na hlavní stage a samozřejmě na závěr i velkolepá party vzadu. Jsme rádi, že jste dorazili už takhle brzo a prosím, přivítejte první kapelu dnešního dne, Wylars. Thank you so much. First song will be The World is Today. Song, not a love song, gonna get ya. Gonna get you, always spend your enough.
Thank you.
much. Next song will be The Man on the Bench. To see.